A ešte jedna zaujímavosť na záver. Európsky kanikrosový šampionát má za sebou v tomto roku najťažšie preteky. Na etapových Trofeo de Montagne vo Francúzsku si vyskúšali fyzickú pripravenosť a odolnosť aj českí pretekári, ktorí sa v tvrdej konkurencii rozhodne nestratili. Většina sprintových kanikrosových závodů u nás bývá svou délkou takovým pěkným zpestřením nedělního dopoledne. Na Montáně ale čeká závodníky 6 horských středisek, ve kterých během 8 dní naběhají 70 kilometrů. Náročnost tohoto závodu spočívá v tom, že se běží každý den, někdy se běží dvakrát za den, obzvláště ke konci tohoto závodu se běží 4x do 48 hodin. Všechno tam je hrozně nahoru, kopce, dolů kopce, skoro žádná rovinka, takže buď se prostě člověk unaví strašně do kopce, anebo strašně brzdí z kopce. Svou pravidelnou dávku medailí si i letos přivezla z Francie česká výprava, i když ne tak početnou jako v minulých letech. Michal Ženíšek byl třetí v mužích. S výsledkem jsem v podstatě spokojený, protože jsem běžel se svým ročním psem a vůbec jsem nevěděl, jak on to bude zvládat, takže mě udělal velkou radost. V ženách se dařilo Václavě Kuříkové, která si přivezla bronz, a nejcennější kov putoval domů s Nikol Marešovou, pro kterou to byla třetí zlatá medaile při třetí účasti na trofeji. Letos to bylo asi nejtěžší, protože hned první etapu vlastně se vyběhla sjezdovka 200 metrů nahoru a pak se klesalo strašně dlouho dolů a hrozný seběh, byl hromadný start a ty psi chtěli strašně běžet, dohánět se, závodit a nemohla jsem tomu mimo vysvětlit, jako že má běžet pomalu, abych nemusela tolik brzdit a udělali se mi puchejře na nohou. Měla jsem úplně strženou kůži, takže pak těch 8 dní jsem to měla furt s tím problémy, furt mi to musela zalepovat a tak. Další evropský kanikrosový vrchol se poběží v polovině října ve Švýcarsku. Na tamním mistrovství Evropy nebudou samozřejmě chybět ani čeští medailisté z Trofeo de Montagne.